To je plocha jako kráva a to je jenom část. Tady bude VIPko, nebo co jsi říkal? Cože? Tady bude VIP? Ne, tady je volná výstavní plocha. Tady je volná výstavní VIP plocha. VIP jsou pod těma... VIP jsou tam, že jo? Tam půjdeme. Čus, Tomáš, tady z garáž. A právě tady děláme location scouting v Kroměříži. Bude to jako velký toho 29.6. Tohle je plocha, kde se budou volně vystavovat auta. Ta je obrovitánská. Zbytek je pod střechou, tam budou VIPčka. Parkoviště pro návštěvníky taky obrovský. Je to tady strašně velký, bude tady pódium. Strašně moc záchodů, žádné tojtojky, takže paráda. Míst, kde se dá dát chlást, pivko a cokoliv. Jo, je tady mnoho možností, kde se dá jako vyžít, je tady dětské hřiště. Je tady jako mega. Za chvilku ještě natočím ten přístřešek, kde bude vlastně stánek s detailingem, s korkem. A tady už kolegové, vidíte, tam je za mnou takový, to je takový amfiteátr tady. Takže to bude velký, no. Amfiteátr. No, tady už je přístřešek. Tady bude DJ. Tady budou párky se prodávat a všecko. Bude to pecka. Tady máme nějaké jezírko. Je to tady fakt super, no. Jako výstaviště Kroměříž překvapilo. My budeme tam, jak jsou ty teďka ty kempry vzadu. Tam se bude dělat detailing a je to tady fakt hezký, no. Bude tady hodně jídla, hodně pití, muzika, DJ, všecko. Tady budu moderovat, ty vole. Na výstavišti v Kroměříži je to fakt super. Jsem z toho zaskočený. Dneska tady byla nějaká akce s kávou, včera karavany. A tady je takový krásný parčíček, vypadá to jako v Japonsku. Je tady jezírko. Je to tady moc fajn. Je tady vyžití pro děcka. Jsou tady plochy vzdušné pod střechou. Takže to bude parádní. A moje maličkost by to snad měla moderovat, tak to jsem zvědavej, ty vole. Jo, já to dám v klidu. Tamhle vzadu pod střechou budeme mít stánek s detailingem. Tam to bude top místo. Tady pod tou střechou budou VIPčka, to znamená vystavovatelé těch nejlepších aut. Takže to je parádní.